zkoušení, ano, to jsou takový zkoušení, ano, dobře. To bych spíš taky řekla, že je to reklama a plus teda nějaké vzorky, že nám dají třeba ochutnat, že jo. Zadarmo. Propagace jsou teda ty vzorky, jsou je, ale je to ten přinejmaný marketing, že to je. Co tam děláte? Eliško. Je, tady opravdu. Jestli se mluvíte chovat, tak jděte ven. Eliško. Ale teď já nic nedělám. Jo, a ty pak se zaleznáš. Já jsem tady opravdu v Brusli. V Brusli si opravdu. Jo, v Brusli. Teď jsem stichal. No a já, ale nemusím. Antoško, jdeme se projet. Je tam čerpí prodejní tříd, ne? Normálně, který koupit. A jo. Totiž ten přímý marketing s Veronikou